Tyjo, tak tomuhle se říká výlet. Jo, kluci, já chci hrát. Vždycky jsem si vystačil s málem. Ty to tu hlídáš? Jo. A pak to přišlo. Mám v úmyslu nabídnout ti kšeft. Kšeft? Koukej se. Chci vidět svět, ale ne jen z okna své věže. Nejdřív jsem řekl ani omylem. Nevěřím, že jsem to udělala. Juchu! Rychlíku! Co to je? Ty mě nemají rád. Nemá rád. Disney uvede. Nechtěla bys mi prozradit, co si vlastně zač? Mám kouzelné vlasy, které je třeba chránit. Před kým? Chcem tu holku s vlasama. Tak tohle si musím někde sehnat. Hleden čekám celý život. Co když bude úplně jiný, než jak jsem si ho vysnil? Tamhle jsou, běž! Zajímavou událost letošní zimy, Tomu říkám Háro. která dá dobrodružství nevídanou délku. Fakt mám dneska divný den, tohle se mi obvykle nestává. Na vlásku. Běž za svým snem. Půjdu. Ty jdi k šípku, mluvím s ní. Poznejte lásku na vlásku v Disney Digital 3D, již brzy v kinech.